Dovolte mi uvítat vás tady. Mé jméno je Masopust a toto jsou mé maškary. Také vám tu chybí jedna důležitá postava? Vyslyšče, ať koukám, jak koukám, nevidím tu medvěda. Nemáš tu šelmu? Neví, mi najít medvěda, pomůžem mu. Tak hurá! Medvěde! Medvěde! A chci ho medvěd! Myslivče, máš medvěda na starosti. On důležitá postava je dosti. Ještě jedna věc je třeba. Vesnice je stále uzamčena. My tedy pro klíče si dojdem. Tak hurá, na cestu Monínem! Vítám osobnostní průvod. Vítám vás všechny. Zvláště vítám jmenovanku pod vedením Václava Musílka. Dovol, abych tě požádal za lidi zdejší o věc dnes nejdůležitější. Dáš mi klíč od vesnice, ať může začít ta škařice. Povolíš nám tuhle radost? Jídla, pití, všeho bude dost. No nevím, váhám, zda vůbec vám půjčit klíč pod nějakýma podmínkama, pokud u každého baráku zahrajete aspoň dvě písničky, roztančíte paní mámy, paní táty, pan táty, ne paní táty. Dneska je to jedno. Jasný, no. No a pokud všechno sníte, vypijete, co vám bude nabídnuto, no a samozřejmě po ukončení všechno uklidíte, seberete všechny opilce, které se budou někde povalovat, no a obec vrátíte v pořádku. Slibujete? Slibujeme. Slibujeme. Klíč ti přineseme, i medvěda možná propustíme. Při setmění ves uzamkneme. A tímto náš průvod začíná. Buď pohlej, je tu maskara! Prosím, aby jsme nejel. Musím, be. My primi nějaký máme. Pramen zdravý, posázavý.